Jsme se a poslyšme svaté evangelium pokoj všem. I duchu tvému. Od Lukáše svaté evangelní čtení. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Pozor mějme. Za onoho času bral se Ježíš skrze Jericho a aj muž jménem Zacheus a ten byl vrchní nad celnými a byl bohatý. I žádostiv byl viděti Ježíše, kdo by byl, a nemohl pro zástup nepostaví malé byl. A předběh napřed vstoupil na strom planého fíku, aby jej viděl, nebo tudy měl jíti. A když přišel k tomu místu, pohledě ve vzhůru, Ježíš uzřel jej i řekl jemu, Zacheje, spěšně sestup dolů, nebo dnes v domě tvém musím zůstati. I přistoupil rychle a přijal jej radostně. A viděvše to všichni reptali zkouce, k člověku hříšnému se obrátil. Stoje pak Zacheus, řekl pánu, a i polovici statku svého, pane, dávám chudým, a oklamal-li jsem v čem koho, navracuji to čtvrnásob. Jdi jemu Ježíš, dnes spasení stalo se domu tomuto, protože i on je syn Abrahamův. Nebo přišel syn člověka, aby hledal a spasil, což bylo zahynulo. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Ve jméno Otce i Syna i Svatého Ducha. Amín. Kristus voskrese. Vaistinu voskrese. Tato neděle 37. bratři a sestry už nám napovídá, že přichází ty přípravné neděle, které nás povedou do té brány velkého a svatého postu. Neděle příští už je onou nedělí celného a frize. Jde Ježíš skrze Jericho, slyšeli jsme v první větě toho dnešního evangelního úryvku. To bylo tehdy, když
jak jsme si řekli minule, před Jerichem na cestě seděl slepý Bartimeos a volal na Ježíše, který šel s velkým zástupem, volal na Ježíše, aby se nad ním smiloval. A Ježíš mu vrátil zrak. A jak ten Bartimeos, tak ten zástup velebil Boha. A jdou a prochází Jericho. Samozřejmě tato událost se i hned potom Jerichu roznesla. Zázrak. Jde Ježíš z Nazareta, ten, který koná zázraky, ten, který uzdravuje nemocné, ten, který vrací slepým zrak, ten, který křísí mrtvé, ten, který koná zázraky, ten přichází a tu u nás, u města, udělal další. Celý Jericho v ulici, že? V ulicích. A čekali, až půjde kolem Ježíš s tím zástupem. A ty motivy těch lidí asi byly nejrůznější, že? Někteří chtěli vidět toho, který koná zázraky, jiní chtěli vidět, jak Ježíš vypadá, protože ho nikdy neviděli. Jiní si říkali, no když tam jdou všichni, tak musím taky. Možná tam byli i takoví, kteří očekávali, třeba si mě všimne. A jeden z těch, který již slyšel o Ježíšovi, nejenom, že přichází, ale ta pověst Ježíšova už k němu dolehla, stejně jako k těm ostatním, byl i šéf celníků z Jericha, staršina celníků, který se jmenoval Zachyrus. Všimněte si, 2000 let uplynulo, a my víme, že v Jerichu žil muž jménem Zachéus, který byl ředitelem celní správy. Jak jsme si tu už mnohokrát řekli, ti celníci, oni byli neoblíbeni, že? Protože vybírali poplatky od národa a tomu si přiráželi taky něco pro sebe, že? A proto se říká v té druhé větě, a aj muž jménem Zachéus, a ten byl vrchní nad celními a byl bohatý. Byl bohatý. Jestliže to byl šéf celníků, už to bylo pro tu populaci, pro ty obyvatele, už to bylo zavržení hodné, že? Navíc to bylo pod římskou správou všechno, že? Takže tam šly ty odvody, přikrádali si, přiráželi si ti celníci, takže lidi neměli rádi, že? Oni byli na takové úrovni neznabožců, pohrdaní, ale zároveň byl bohatý, takže bohatství, jak víme, že vzbuzuje u lidí nenávist, závist, že? Takže oni byli nenáviděni a záviděli lidi. Natož pak šéf, ten nejvyšší z nich, no to bylo kápo, že? Ale podstatné je, milí bratři a sestry, že v tom Zachejovi se cosi ozvalo, a on zatoužil vidět Ježíše. A to, co se v něm ozvalo, nebyla jenom nějaká prostá zvědavost. To by neudělal to, co udělal, kdyby to byla jenom zvědavost. V
Víte, člověk může mít velké bohatství. Člověk může mít společenské postavení, že? Jako má šéf celníku, jak říká starec. To je prostě křeslo, že? Polstrované kůží, razítko, dneska mobil, sekretářka, to se šéfuje všechno ze židle, že? Z kanceláře. Na výplatní pásce solidní gáže, auto, krásný dům, zahrada, bazén, dovolená v exotických destinacích, v baru, VIP, likéry. A přesto ten člověk není naplněný. Není šťastný, i když si to mnozí, i ti miliardáři, i když si to namlouvají, oni můžou všechno s těmi penězmi, oni si můžou pořídit, co chcou, oni si pořídí jachty, oni si pořídí rezidence, jo. Oni si pořídí soudy, policii, politiky, všechno si koupí a stejně nejsou šťastní. Tu v hlubině srdce nejsou naplnění. To všechno, co mají a co všechno můžou mít, je neučiníš skutečně šťastným. A ono dříve nebo později, to, že to svoje štěstí si namlouvají jenom, se obelhávají, že jsou šťastní, protože všechno můžou mít. Ono to dříve nebo později vyplave na povrch a ten člověk strádá. A taky Zacheus pravděpodobně si uvědomil, že není šťastný, že všechno, co má, sice má, ale že mu něco chybí. A to, co mu chybí, je víc než všechno to, co má a všechno to, co může mít. A on zjistil, Zacheus, že to je vlastně bez hodnoty. A on si uvědomil, že to, co ve skutečnosti je bez hodnoty, protože ho to šťastným nečiní, že to navíc ještě možná pořídil způsobem, který není čistý, který není čestný. My nejsme v situaci, že bychom mohli Zachéa nějak soudit nebo posuzovat. Protože sami máme problém, že? Jsme upřímní. V Zachéovi se něco pohlo a on intuitivně vycítil, a ta intuice, to bylo něco, co dostal, on vycítil, že přichází ten, který je víc než to, co on má, který je víc než ta jeho vnitřní nečistota, Zachéova, že? No. Tak vyšel stejně jako ti ostatní, jenomže byl malý, byl zakrstlý, měl handicap. A nebyl schopný přes ten dav toho Ježíše vidět, i kdyby nakrásně jakokoliv chtěl. A tak vsadil všechno na jednu kartu. Kašlu na to, jaké mám společenské postavení, kašlu na to, že patřím do té VIP vrstvy společenské, horní, že jsem bohatý, že mám autoritu, že mám úřad, kašlu na to. A fu, jak veverka na planý fíkovně. Přes zraky všech. Ta touha v jeho srdci, která se tam probudila, spojená s těmi prvními kapkami pokání, jak se blížil ten čistý, ten bezhříšný, ten světlý, světlo ze světla, vyznáváme, že? V kredu. Tak Zacheus
o to ostřeji viděl tu svoji nečistotu, viděl tu svoji špinavost, viděl tu svoji temnotu, začal cítit ten svůj hřích a věděl, že to vysvobození z tohohle nevábného stavu přichází. To uvědomění si vlastního hříchu, bratři a sestry, jak jsme tu už mnohokrát zdůraznili, je první zásadní a nezbytný krok k tomu, aby člověk mohl dělat další kroky na cestě k vysvobození z moci hříchu, z otroctví satana. Musí přijít jednou den, kdy já se podívám do zrcadla a když jsem dlouho třeba a předlouho žil s tím obrazem osoby, jak mám černé vlasy, najednou v tom zrcadle, když se do něho konečně podívám, po mnoha a mnoha letech, puf, šedivý vlas, šedivý vous, černota nikde, ta havraní čern, s kterou já žiju v té představě o sobě, tam už není. Všechno vypadá úplně jinak. A nebo ještě hloubš, ta moje dobrota, kterou chovám ve svých představách o sobě, ta moje čestnost, ta moje čistota, ta moje spravedlivost, to všechno dobré, najednou uvidím v tom zrcadle a oni tím prolízají červy. Celé trsy červů tím prolízají a já zjišťu, že to tak není. Že já vůbec nejsem tak spravedlivý, tak čistý, tak světlý, tak dobrý. Že ta pravda je mnohem surovější. A v té chvíli přichází, no toto já nechci, ale já nechci být takový. Já jsem takový. Já to přiznávám, že jsem takový a toužím potom, abych takový nebyl. Abych se uzdravil z tohoto stavu, který je odpudivý. Že? Odpudivý stav. Odpudivý. Ponižující. Přece nebudu tak prolezlý těmi červy, hříchu, rozpadu, hniloby, nečestnosti, lži, závisti, hněvu, sebestřednosti, nemilosrdenství, lakoty, chamtivosti, zbabilosti. To je ponižující, že? Když člověk zjistí ve srovnání s tím božím záměrem, který se mnou Bůh měl, když mě stvořil jako člověka, že já jsem vlastně padl z té nejvyšší bytosti, která měla být zároveň nejsvětlejší, nejlepší. Že jsem padl na úroveň nějakého hovada, nějakého skotu, nějakého zvířete. To je ponížení, že? Tu jsem měl být a tam jsem. A uvědomění se, že ďábel si mne ruce, protože on chce ze mě právě toto udělat. Zvíře. Poslušné hovado, které bude ďábla poslouchat a bude tancovat, jak ďábel píská. Otrok. Na povel. Šup. Vylezl na planý fíkovník Zacheus, aby viděl toho, do kterého vložil tu svoji naději. A jde Ježíš v tom velikém zástupu, se Zachejem se nikdy neviděli, že? Předtím.
A přijde po ten strom a dívá se nahoru a říká, Zacheje, volá ho jménem. Nikdy se neviděli. Zacheje, pojď honem dolů. Já musím být dnes u tebe. Proč musím být dnes u tebe? Jak jsme řekli, v tom zástupu bylo spoustu a spoustu lidí a každý měl nějaký ten svůj motiv. Že? A Ježíš, který čte v lidském srdci, dokonce bychom v tom fyzikálním slova smyslu řekli i na dálku. On znal Zachea už předtím, než ho viděl. Ale teď ho teprve viděl těma svýma člověčíma, tělesnýma očima Ježíš. I hned věděl, že to je ten Zacheus. On, který četl ve srdcích těch lidí, on poznal, pán, že ten, který je tam, který tam visí na tom stromě, ten má tu skutečnou touhu v srdci. Ten měl tu největší touhu spatřit Ježíše. A ten jeho motiv byl ten nejlepší z těch lidí. A proto mu říká, pojď honem dolů. Ty jsi ten, kvůli kterému já zejména dnes přicházím. Šli domů a ty kapky pokání v Zachejově nitru se proměnily v řeku pokání. Že? Polovici svého majetku rozdám chudým. Mě to k ničemu není, mě to šťastným neučinilo. Ale ve tvé blízkosti, ve tvé přítomnosti, pane, já to všechno dám pryč, protože ty máš pro mě větší hodnotu než to všechno, co jsem nakradl. A jestli jsem někoho nějak podvedl, já mu to čtyřnásob vrátím. Jednou jsme si tady vysvětlovali, že čtyřnásob je důležité, protože to má souvislost s ustanoveními zákona, která to převyšuje. Že on jde přes hranici tehdy zákona. On udělá víc, než je podle zákona třeba udělat. V blízkosti Boží, ta je ta faleš na srdci člověka, ta je ta krusta toho, té sebestřednosti, té chamtivosti, té zaslepenosti, té hříšnosti odtává jako vosk a Zacheus si přeje, aby ta blízkost zůstala a aby trvala. A to všechno za to dá. On už chtěl jenom Ježíše. Aby to neskončilo. Tak jako když Ježíš byl s třemi apoštoly na hoře Tábor, a oni se stali svědky toho proměnění Ježíšova. Oni byli tak naplněni tou Boží milostí, že Petr jakoby blábolil a říká, pane, postavíme, dobře je nám tu. Postavíme tu ty tři příbytky, že jeden tobě, jeden Eliášovi, jeden Mojžíšovi. Na sebe vůbec nemyslel. Vy budete mít příbytky a my tady budeme někde ležet a sedět a budeme zírat a budeme šťastní, budeme se napájet tou blahodatí a už se nikdy nevrátíme tam dolů. Zacheus měl podobný pocit. Všechno to dám těm chudým, všechno to rozdám. Udělám ze sebe největšího dobráka a nebudu si o sobě myslet, že jsem dobrák. Budu to brát jako, že to čtvrnásob vracím, protože jsem je okradl jenom, pane, ať seš ty tu. Za tebe, za to, že jsme tu blízko sebe. To se děje, když nastane ta blízkost člověčí duše s ženichem Ježíšem. To je jako když nevěsta uvidí toho svého touženého, vytouženého, milovaného a teď on se k ní přiblíží a v ní to všechno jenom taje. Ona se dává, že? Tak duše člověčí v blízkosti Krista.
A to je taky poučení pro nás, bratři a sestry, abychom byli smělí v tom, bez ohledu na okolí, že? Co si myslí svět, co si myslí děti světa kolem nás, co si myslí formální, pravoslavní. Abychom měli tu odvahu udělat vstříc Ježíšovi kroky, které třeba ty ostatní nedělají, které prostě se neodváží udělat, nebo jim to nestojí za to. Bojí se, aby se nezesměšnili, aby se o nich nikdo neřekl, že jsou fanatici třeba. Dneska si o vás řeknou, že jste fanatik, když zjistí, že se skutečně modlíte a že chodíte do chrámu pravidelně na bohoslužby a že berete vážně, co je v písmu. A že nepoužíváte takzvanou kritickou metodu při objasňování výroku v evangeliu. Najít tu odvahu, udělat ty kroky, ať si kdo myslí, co si myslí. Ne bláznivé kroky, ne svévolné kroky ve smyslu nějaké předstírané jurodivosti. To se většinou velice rychle odhalí a ten člověk je pak samozřejmě po právu vystaven jako terč těm střelám po směchu. Ale je tu Zacheus. Zacheus ten opovrhovaný šéf těch opovrhovaných po 2000 letech tu přítomný. My známe jeho jméno, my o něm mluvíme po 2000 letech. Víte, kolik za tu dobu bylo lidí na světě? A o Zachejovi my mluvíme dnes. A každý rok o něm mluvíme. On se stal součástí evangelia. Z toho padoucha svým způsobem evangelista, že? Jeho slova jsou zaznamenaná a my je čteme. A tak proč bych nemohl být jako ten Zacheus, je? Je potřeba podívat se do toho zrcadla a uvidět ty červy a uvidět tu šedinu místo té domnělé havraní černě. Uvidět reálný stav, ve kterém se nacházím, vnitelně, duchovně, přijmout to jako realitu. My s tím máme potíže, že? Přijmout sebe takové, jací ve skutečnosti jsme. My sami před sebou se natáčíme tou domněle lepší stranou. Myslíme si, že jsme lepší, než jsme ve skutečnosti. Je těžké přijmout pro člověka ten reálný stav, když je takový, jaký je. Ale je to nezbytnost, je to nutnost, je to ten první základní krok. Jsem takový. A já sám to nezměním. Ani když půjdu ke kadeřníkovi a nechám si tam za 2500 udělat nový účest třeba, zůstanu takový, jaký jsem. A neudělám s tím já sám nic. A kdykoliv se rozhodnu, že s tím já něco udělám, tak za dva dny zjistím, že mi došly baterky a stroj se vypnul. A jsem tam, kde jsem byl. To se stane pokaždé, když si řeknu, já se sebou musím něco udělat. Já se sebou neudělám nic. Já v tom stavu těžkého pacienta mám jedinou šanci, že se obrátím na toho, který to může učinit se mnou, který mě může vysvobodit, který ze mě může vyhnat ty červy, který může způsobit, že můj vlas má havraní černí jako barvu. Myslíme to v duchovním slova smyslu, že? Nemusím být smilník, nemusím být závislý na alkoholu, nemusím krást, nemusím být chamtivý, nemusím vybuchovat v hněvu, když něco nejde podle mě, nemusím podvádět, nemusím závidět sousedům, že mají větší barák a tři auta,
Nemusím toužit po závratné kariéře, aby se mi lidi klaněli, jak jsem dobrý. Nemusím. Nemusím mít za manželku modelku. Jediné, co chci, abych měl tebe, pane. Abych měl tebe. Aby jsi mi byl blízko. A za to dám všechno. Polovici svého majetku rozdám chudým. A jestliže jsem někomu ublížil, pomluvil ho, zranil ho slovem, já mu to čtvernásob nahradím. A když to nebude jinak, tak čtyřikrát víc, než možná všichni ostatní dohromady, já na kolenou budu prosit, aby ho Pán Bůh uzdravil z toho zranění, které se mu způsobil, aby ho potěšil, aby se mu dal, aby ho spasil. Jenom, pane, ať tě má, ať jsi tu, ať to neskončí. A to nemusí skončit. V okamžiku, kdy pána pustím do srdce, kdy vyženu z toho srdce všechno to, na čem jsem byl závislý a co převyšovalo v mých očích tou svou hodnotou pána, kdy to vyhodím z toho srdce ven, všechny ty krámy, všechny ten šunt, všechen ten brak a pustím tam pána, tak ho budu mít na věky v sobě. Když se ho nevzdám, že? Zase pro nějakou modlu. A ten pocit z blízkosti Boží, ve kterém všechno taje a ve kterém všechno je prosvíceno a ve kterém slyším, jak andělé zpívají na nebi, dva chóry se střídají, jak svatý Ignác slyšel, že? Jeden chór andělů zpívá, přestane, druhý chór andělů zpívá. A já je vidím a kněz slouží u prestolu, já vidím ty anděle, jak stojí kolem svatého prestolu a jak s chvěním pozorují svého vladyku, který se pokládá na diskos a jak ho kněz ve vlastních rukách pána všeho míra zvedá a pak se obrací a nese ho věřícím těm lidem a oni, o, podívejte, bratři anděle, ti lidé přijímají našeho pána, my se ho nesmíme dotknout a oni ho přijímají na jazyk, do úst. To dělá Boží blízkost, to dělá Boží přítomnost v srdci člověka. A člověk je svobodný. Člověk je svobodný. Člověk najednou si uvědomí, že jeho družstvo jsou svatí a jsou andělé, a že oni jsou jedna skupina. To je moje společenství, já jsem tu s nimi, oni tu se mnou. A vede to přes svatá Bohorodice. Pane, ať to nikdy neskončí. Já jsem svobodný. Já jsem člověk. Já už nejsem nečlověk. Já už nejsem hovado. Já už nejsem zvíře. Já už jsem člověk. Protože já v sobě mám tebe. A člověk nemůže být člověk, když v sobě nemá tebe. To je to hovado. Ale člověk, který v srdci nesí tebe, je skutečný a jedině on je skutečný člověk. Sláva tobě, pane, že jsi ke mně přišel, že jsi v mém srdci a že já jsem člověk. Sláva Otcovi, Synu i Svatému Duchu, i nyní, i prisne, i vo věky věkov. Amen. Svatý, věčný, pomiluj nás. Svatý,